Vážení spoluobčané, milí přátelé, právě končící rok byl pro nás všechny rokem velmi náročný. Pandemii COVID-19 se nám bohužel stále nepodařilo porazit. A ta si vybrala svoji daň. Zdravotní, ekonomickou i společenskou. A bohužel zasáhla do života mnoha rodin. Dlouhé lockdowny vedly k vyššímu výskytu duševních problémů. Řada podnikatelů a živnostníků přišla o svůj biznis. S podzimem se zvedla další silná vlna a ta vedla k vysokému počtu nakažených. Díky očkování se nám podařilo zachránit nespočet lidských životů a zabránit i celkovému kolapsu zdravotního systému. Děkuji proto všem lékařům, lékařkám, zdravotnicím a zdravotníkům a dalším, kteří v tomto velmi náročném období odvedli neskutečný kus práce. Zachraňovali životy a svědomitě se starali o to, abychom tuto složitou situaci zvládli co nejlépe. Děkuji také všem, kteří se chovali zodpovědně a brali ohledy na ostatní, na své bližní, protože v takovéto těžké situaci je ta solidarita a ohled na naše bližní to nejdůležitější, co si můžeme vzájemně dát a poskytnout. Není to ale jen COVID, co naši zemi trápí. Na řadu domácností dopadají rostoucí ceny energií, zdražování bydlení, ale i inflace, která se promítá do vysoké ceny potravin. Řada problémů, s kterými jsme se potýkali už v roce 2021, se bohužel přenáší i do toho roku nového. A je na nás, na politicích, abychom společně s vámi na ně přinesli řešení. Základem je totiž spolupráce všech, nejen lidí ve vládě a ve sněmovně. Lidé volili demokratické strany, aby reprezentovali jejich názory. Zavázali jsme se nejen k obraně principů právního státu, který bude měřit všem stejně, nehledě na to, jak jsou mocní nebo bohatí, ale také k ochraně lidí. A to dodržujeme a budeme dodržovat v naší každodenní práci. K tomu jsme se zavázali lidem a lidé si to zaslouží. Přes všechno neblahé je toho mnoho, co lidé v naší zemi dokázali a udělali dobrého jeden pro druhého. Někdy se může zdát, že nás zaplavuje sobectví, že je společnost až příliš rozdělená, že pod vlivem dezinformací vzniká chaos a zmatek, ale je tady mnoho dobrého, co si lidé poskytují navzájem. Češi umí pomáhat jeden druhému, jsou obětaví, pracovití a talentovaní. Je toho mnoho, na co můžeme být hrdí. Vzpomeňme jen pár pozitivních případů. Po katastrofě na Hodonínsku a Břeclavsku, které zasáhlo nejsilnější evidované tornádo na našem území, lidé pomáhali prací i materiálně a v celostátní sbírce mezi sebou vybrali více než miliardu korun na pomoc potřebným. Druhého nejlepšího výsledku se dočkala i potravinová sbírka, pořádaná pravidelně na celém území naší země. Česká olympijská výprava získala v Tokiu 11 medailí a skvěle si počínali i naši paralympionici, kteří jich získali 8. Úspěchy slaví čeští vědci, kteří vyvíjejí protinádorové látky a další léky. A přicházejí s novými projekty, které pomáhají lidem i celé planetě. Já věřím, že o nich v budoucnu ještě hodně uslyšíme. I v těžkých chvílích ukazujeme, že to umíme. A když nás bude mnoho, zvládneme společně vše. Proto vám všem přeji šťastný, úspěšný a zdravý rok 2022.